Já nejsem ve vládě, víte? Tedy prozatím. Jsem stínovým ministrem opozice. Ale podle mého názoru dokážeme s pomocí voličů nejpozději do roka opět převzít vládu. Jistě zavolíte mi. Není zač, George. Nashledanou. Jessica? Ano, sire Charles. Vracím se do Londýna. Budu v pondělí. Jistě. Nezapomněl jste, že pan premiér je... Ne, nezapomněl, večer mu zavolám. Hezký víkend, Petře. Budu řídit sám. Jistě. Vy jste jel jako cvok! Hýbe se. To nepřežije! Mlčte, prosím, už se začala probíhat. Nestalo se vám nic? Nova uvádí seriál Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění. Otakar Brousek. Karel Hezmánek. A Petr Oliva. Za vším hledej ženu. Určitě jste v pořádku? Ano, díky. Mám jenom pár odřenin. Doma se o vás někdo postará, vidíte? Ani ne. Ten dům patří strýčkovi a ten je pryč. Jel na venkov. Když už jste byl tak laskavý a odvezl mě domů, nedáte si skleničku? Nejste moc mladá, abyste si domů zvala neznámé po starší muže. Vždyť už je po šesté. Dobře, ale musím se zavolat. Víte, že nejste tak starý? Vám je tak 40? 45? Lichotíte mi. Velice. Haló? Konečně. Tady sir Charles Milvern. Má teď chvilku čas? Ne, ne, nejsem doma. Večeřím mimo dům. Ahoj, Simone. No, ahoj, Anne. Co tak brzy? Tak jak to šlo? Tam to máš. Byl to Grant? Byl to syčák. Nechce ho ani vidět. Už nikdy. Klidně to vyřeď Vencesovi. Můžeš mu to říct sama. Má se tady pro mě stavit. Fajn. Simone? No, na nás nešetřil. Co ty tady vlastně děláš? Uklízím. Nová volavka tu včera měla práci. Jaká je? A ty znáš? Má skvělou budoucnost. Před měsícem jsme ji našli na nádraží. Je tak mladá. Jo, s tím byl problém, ale už není. Jako obvykle? Nejdřív ochutnala a už je naše. Teď pro dávku udělá cokoliv. Absolutně cokoliv. Dáš mi panáka? Jako vždy?
Chceš to až do vany? En? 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 Princesi! Neviděl jsi tu N? Ne. Asi šla zadem. A? Zdrhala mi. Vůbec nic se mi neřek. Jenom o týhle holce. O týhle? Hmm. To je ta, co jede v tom vydírání. Jo. Kruci, proč mi to neřek? Proč bych to říkal? Já jí přitáh. A s ní i velký potíže. Běž najít N. A rychle. Doyle? Co prosím? Doyle. Ray Doyle, prosím. Ray Doyle? Ano. Odstěhoval se pryč. Je to tak 3 roky. Pryč? Jo. Bydlí za řekou. Chelsea. Asi se mu daří. Máte adresu? Ne, ale myslím, že mám někde jeho telefonní číslo. Moment. Tady je, už jsem ho našel. Tu děláš? Chtěla jsem se projít na vzduchu. Dobře, to je fajn. Nenech se rušit. Vzduch je jistě zdravý, když ho není moc. Ne. A ne. Ne. To je podraz. Starouš měl moc hezkou řeč. Jo, snažil se. Možná si ani nevšim, že už tam 4 hodiny nejsme. Pořád mluví. Co když to hoří? Teď nemáme službu. Jasně. Máš úplnou pravdu. Rozhodně. Jenomže co když ne? Haló? Kdo? Reeves? Jaký Reeves? Jo, jo, vzpomínám si, ale teď se mi to nehodí. Co? Byla rozrušená a ptala se na vás. Řekl jsem, že jste se odstěhoval a šel jsem pro vaše číslo, ale zatím utekla. Utekla? Jak to utekla? No, právě proto vás volám, pane Doyle. Přijeli sem ti muži. Muži? Jací muži? Třeba měli jen naspěch, nebo se mi to zdálo, ale byli tu 2 muži. Měli velké americké auto a vypadalo to, že jí honí. Jo, jo, okamžik. Řekla vám jméno? Ne. Jak vypadala? Pojď ke mně. Hezká. A chtěla přímo mě? Pojď. Ne, v pořádku, nevadí, dík za zavolání. Naschle. Ray. Ray. Hele, jdeš tady uvařit kafe, jo? Jdeš, běž. Jak tě přišla nálada?
Nějaká žena byla tam, kde jsem dřív žil. Hledala mě. A byla nervózní. Není tak trochu těhotná. Ne. Když jsem dělal drogy, tak... Hele, jen pár lidí vědělo, kde bydlím. A všichni měli instrukce, aby tuhle adresu použili, jen když to bude velmi, velmi důležitý. Hej, už jsou to nejmín 3 roky. Někdo ji honil. Dobře. Dobře co? Půjdeme to omrknout. To chceš, že jo? No. A co holky? To nech na mě. Vysoká, moc krásná, tak 30, 35. Ještě něco? Měla moc sexy hlas. Jo, a měla na sobě kožich. Vypadal jako norek. A ti muži, co ji honili? Já neřekl, že ji honili, ale že to tak vypadalo. Viděl jste je? Ne, ale jeden byl asi černoch. Velký auto? Jo, do Zlatava, značku nevím. A ti šli tudy? Směrem k řece, jo. Děkujem. Bezva, kam chceš i teď? Do Čizviku. Takovouhle dálku? Byla tu před hodinou. Hele, Reji, dušičku si uklidnil, zapomeň na to, jo? Tak jo, směr Čizvik. Je slunej den, jak vyšitej na procházku po břehu smradlavý řeky. No, kdo to může být, Sherlocku? Prý měla hluboký hlas. Jo? Napadla mě jedna holka, N.C. Fordová. Ten popis sedí na 1000 dalších, že jo? Jo. Dáme si někde kafe. Reji. Pozor, Scott. Tady. Tak, zvedněte to dobře. Chudá ženská. Pozor, tady. Bacha tam vzadu. Pozor. Dobrý. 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 Tak. Tam máte. Tak jdeme. Sebevražda? Jo? A kde je ten norek? Tak co ten kožich? Oh. Mohla ho zahodit předtím, než skočila. Pak šel někdo okolo a vzal ho. Prostě. Jo, a co ti chlapi, co ji honili? Co je s nima? Jestli ji honili? Omyl. Naleštěnej bourák a v něm černý chlap. Co ti teď vychází, no? Černoch ve velkém autě. Představ si, že by to byl pasák luxusní holek. Ten byla jednou z nich. Milý Doyle, ty jsi ale vedl zrušující život. Pasáci a luxusní holky. To je základ naší práce, chápeš? Ne. Jo, kontakty. A informace? Jo. Vidíš, já jsem si užíval, když jsi byl v armádě. Jo, moc hezký. Měla bohatý klienty. Jen byla fajnová holka. Tak tudy ne. Reji, je to sebevražda. To není naše práce. Kauli tě sežere. Jo. Je to fakt smůla. Jo. Ten byla báječná. Uměla makat. Neměl si ukazovat tu Sářinu fotografii. To byla hloupost. Já to nevěděl. Nemůžu za to. Takže náhoda? Říkáš, že to byla jen náhoda? To ne. No tak hloupost. Takže jsem měl pravdu. Hele, ty mi to tvrdíš.
Že jsi to zvládl? To jo. Byla to sebevražda. Nebyla. Jako sebevražda. No dobře. Brnkni večer. Dobře. Seme? Ahoj. Seme. Stříčku Seme, kotě. Stříčku Seme. Dostanu svou odměnu? A to musíš bojovat, má drahá. Musíš si ji zasloužit. Pane Kauli, detektiv inspektor Tilson, pane. A, tak vy jste mi volal. Byla to má povinnost. Ti vaši hoši se chovají nevybíravě k mým lidem. Jde o běžnou sebevraždu. Možná o vraždu. To ale nespadá pod pravomoc CI5. Málo co nespadá pod naši pravomoc, inspektore. Doyle, Buddy! Jděte ven. Tak, podle toho, co vím, se ta holka utopila. Je to osobní věc, pane. Nic není osobní, Doyle. To jsem vám řekl už, když jste přišli k CI5. Vy teď patříte jenom mně. Když budu chtít, můžu dát vaše těla i zaživa na vědecké pokusy. Nejsme ve službě, pane. Pro vás služba nikdy nekončí, v tom jsme podobní policii, ale jen v tomhle. A teď vás zajímá obyčejná sebevražda. Já ji znal. Tohle neberu. Jste z CI5. A CI5 řeší jen zvláštní případy. S tím, že může vyšetřovat jakoukoliv jinou událost, to je v dodatku, pane. Doyle, s tímhle na mě nechoďte. Ke každému dodatku vám klidně řeknu 5 dalších. To je věc policie, nechte jim to. Neplatíme vám takové peníze za to, abyste ztráceli čas mizernou sebevraždou. Ty zne? Ano. Ať to tu zapečetí, ten případ přebírá CI5. Zavolejte lidi ze soudního. Ale... Slyšíte? Co pak vy neznáte naše dodatky? Jistě. Tohle to číslo. Vy ho znáte? Ne. Ne. To jsem si oddechl. Je to soukromá linka premiéra. Proč ne? Je to chlap a ona byla kočka. Ne, to je vyloučeno. Vysvětli to. Moc rád. On totiž neudělá ani krok, aniž by to nikdo neoznámil na zvláštní oddělení kvůli bezpečnosti. Kdyby se scházel s Anne Seafordovou, víme o tom. Bude to někdo jiný. Někdo, kdo zná jeho soukromé číslo. A těch není moc. No, třeba všichni naši ministři. Bože můj. Myslím, že ji zabili. Dejte si. Díky, pane. Pokračujte. No, byla moc hodná. Děvky jsou ženský a umějí být hodný. Měla zlatý srdce, že? Ne, ale ctila jistá pravidla. No jo, když jí platili. Jasně. Ale když šlo o levárnu, tak se z ní stala světice. A co třeba? Odnesli tě lí holky. Tak jsem ji potkal, pomohla mi najít jednu 14, co utekla z domu. Ona by se nezabila. Měla pasáka? Ne. Před těma 3 rokama ne. V téhle branži je to jako 30 let. Jo, já vím, měla tak 3 chlapy denně, což dělá 2000 chlapů jen mezi zákazníky. No, třeba teď už pasáka měla. Někoho, kdo by jsem tam ochránil. Hlídej si pusu, body. Když toho pasáka najdete, zatkněte ho. Charlie, pojď dál. Díky.
jsem myslela, že nepřijdeš. Chceš plavat? Plavat? Jdu teď do bazénu. Nemám plavky. Nevadí. V ložnici strýčka jsem a máš plavky. První dveře vlevo. Jen běž. Naučíš mě plavat pod vodou? Sáro, víš jistě, že strýček... Neboj se. Bude pryč celý den. Přijede až zítra. Jdu k bazénu. No? Převlíká se v ložnici. Seme? Stričku Seme. Stričku Seme. Jen maličký šňupeček. Potřebuju to. Víš, když v tom mám pokračovat, musím si šňupnout. Trochu. Víc, mnohem víc dostaneš, až to dokončíš. Teď ho budeš bavit. Charlie, paráda. Tak skoč. Už jdu. Bezva. Tak, to byla první lekce. Na nás. Je to jako sen. Krásný. Šťastná nehoda. Víš, co teď obvykle dělám? Po plavání. Když mě brní celé tělo, obvykle si lehnu do postele. Nerada měním zvyky. Tak dobré zvyky. Nikdy neměň. Kalfre? Ano. Už jdou nahoru. Jsem připraven. Voňavý cigarety. Vždyť nekouříš. Hledáme pasáka, ne? Jo. Já vím, co dělám. A kam jedeme, Batmane? Jdeme tančit. Tančit? Odpoledne? No, jo, víš, co děláš, vím. Co? Doyle. Co to je?
Máš manu z nebe? Nebo zázorovou limču? Jsi tu pracovní? Ne, pane sudárek. Reji, Doyle, ty jsi poklad. Umíš být sliskej, všivej, mizernej bastard, ale teď jsi poklad. Ahoj. Za to si mý tělo nekoupí. Pěknej kámoš, složil slib mlčení. Poslouchá a kouká. Nevypadá jako šmíra. Já jsem strašně drahá. Já vím, to se pozná. Proč bys jinak byla v téhle díře? Měl by radši mlčet. Potřebuji laskavost, Paul. Máš smůlu. Dlužíš mi to. Informaci? Jo. A co z toho budu mít? Pak si budeme kvit. Neotravuje tě? Vážně. Ani trochu, dík. Dal jsem tý dámě flašku šampáň. Jo, za chvilku jsme hotoví. Ty jsi neslyšel? On je snad hluchý. Šampáň. Padej. Obleč se. Megnu. Jo. Seš první na řadě. No tak, bando, vypadněte. N.C. Fordová. Ani to šampáňo nezaplatil. N.C. Fordová, ty nečteš noviny, je mrtvá. Pokoušela se dejchat v Temži pod vodou. Třeba tam neskočila. No třeba ne, jen žila v jiných sférách, měla auto, svůj byt. A pasáka? Možná. Jméno? To nevím. Polo. Fakt nevím, neznáš pasáky? Ať je to kdokoliv, tak má fajnovou stáj. Tak mi dej jméno nějakýho koně. Dobře, Doyle. Zkus Joanu. Jaký má číslo? 262-9138. Díky. Je to doopravdy nezbytný. Co je pasák? Ten největší povl. Jo. A taky ochránce. A bere svoje holky jako cenný zboží. Když se některý z nich něco stane, přijde jí na pomoc, drobný. No tak. No, ty mě fakt zničíš. Halo, Joana? Haló, jistě. Kdo pak je tam? Jo, mám čas. Řekněme tak za hodinu? Jasně. Piš si adresu. Čau, krásku. Nech to. Jo. Jasně, ustájí. Jo, mám to. Za hodinu jsem u tebe. Budu čekat. A ještě něco. Kdo mě doporučil? No, jedna známá holka. N.C. Fordová. Tak jo. Pa. Máš práci? Jo, v 3:30. A známe ho? Ne, nevadí. On znal N. C. Fordovou? Jo. Chudák N. Radši tu počkám. Vážně? Ty nepůjdeš do klubu? Proč? Chtěla jsi být sama? Zaplavem si, jsi pro? Jo. Sir Charles Milburn. Ano. Promiň, Charlie. Sir Charlesi, všimli jsme si vašeho velkého zájmu o Sáru. My naopak máme zase velký zájem o vás. No. Co jsi dneska? Opilec. Sakra, je tady.
Hezky se usmívej. Za ten úsměv nám přece platí. Jelena? Jo, ahoj. Nahoru? Nejsi sice tak hezká, jak jsem si myslel, ale... Ne? Nevadí, protože... En říkala, že jsi v posteli bez konkurence. Fajn, tudy. Proč ne? Beru 50. Jo, fajn, něco si tu dám. Za půl hodiny. Jasně. 51. Ben se smá zboží. Že jo? Simone! Jo, Ben se tam vždycky něco má. Víš jistě, že na mě máš? Nevěříš? Tak, hele, mám všechny karty, vyber si. Nech ty srandy. Prachy, anebo ději. Prachy za co? Chci vidět, co vlastně kupuju. Slíkni se. Hele, už je tu 10 minut, jasný? Čas jsou prachy. Máš paragon? Co teď bude s Charliem? Potřebuju to, Simone. Nemůžu dál. Ale řeknu ti pravdu. Ty se mi nelíbíš. Ten chlást bezva. A ty... Máš paragon? Co uděláš, když nezaplatím? Srandy bylo dost. Teď vysol prachy, nebo si je najdu sám, bráno. Jasně. Tak. Zaplať a vypadni. Dal jsem. Jsi kočka. Ale pití je strašný. Počkej. Vynalézavé. Fyzicky jste velmi zdatný. Ale asi se shodneme, že to nejde. Tohle to voliče neosloví. Chcete něco pít? Co chcete? Kolik? Je těžké stanovit cenu. Naprosté zničení slibné politické kariéry, manželství váhy a co dcera? Ty posměšky a pohrdání by asi byly nejhorší. To se nedá vyjádřit v penězích, to neskoušejme. Co říkáte malé protislužbě? Máte mnohá privilegia, sire Charlesi. A my je chceme sdílet s vámi. Sdílet? Existuje jistý spis vykreslující ekonomické a průmyslové uspořádání Evropy, kdyby tady vypukla válka. My o něm víme. A také víme, že je to přísně tajný dokument. A vy, jako stínový ministr, k němu máte přístup. Víš, že zboží nevozím v autě. Ale ty víš, jak ho potřebuju. Simone, slíbil jsi mi to. Až se vrátíme domů. Už nemůžu. Potom, teď musíme k Bakerovi. Strýček sem. Strýček sem ho má. Spoustu. Tohle jsme našli v bytě Seafordové. Papíry, dopisy. Adresy? Oh, adresy a telefony. Je jich víc než 1000. Zjišťujeme, čí jsou. Chviličku to potrvá. A víc nic? Jo, tohle. Dítě. Co dospělo v ženu? Dala si je na zvláštní místo. S tímhle. Dětské vlásky? Asi jo. Co ještě? Našli jsme tenhle dopis, psaný před 18 lety.
Slečno Seafordová, jistě chápete, že je zcela nemožné, abyste se nyní scházela se svou dcerou. Stali jsme se jejími rodiči a ona naší dcerou. Sama uznáte, že vzhledem k vašemu životu je vyloučeno, abyste se se svou dcerou setkala. Přesto jsme ochotni vám čas od času poslat její fotografii. Rozhodli jsme se, že ji budeme říkat Sára. Pane, ten pasák je tady. Henry Alois Vences. Sednout. To není obyčejný zatčení. Nejste fízlové. Ne, jsme horší. Mnohem horší. Posaďte se, pane Vencesi. Prosím. Tak, povězte nám o N.C. Fordové. O kom? Zajímají mě zejména její klienti, víte? Neznám žádnou N.C. Fordovou. Jistě o nich máte podrobné informace jako její technický poradce. Mohu to tak nazvat? Zní to lépe, že ano? Já znám svý práva. Už jsem párkrát seděl. A budeš sedět znovu. Anne Seafordová. Můžete mě zašít. Ale proč? Kvůli nějaký Anne Seafordový? Vždyť vám říkám, že ji neznám. Musíte dokázat opak. Museli byste najít spojitost mezi mnou a... Ano, pane Vencesi. Tu dívku znáte, vidíte? Ne. Ne. Ale ne, znáte ji, já jsem si tím jist. On ji nezná, ale já jo. Viděl jsem ji před půl hodinou v autě. A před vaším domem. No, to je ale náhoda, pane Vencesi. Já chci právníka. Budu mlčet, dokud nebudu mít právníka. Tak mlčet? Škoda. Tím nám moc nepomůžete, co, hoši? No? Ne? Tohle se nesmí. Musíte mě obvinit, tohle se nesmí. Něco ti povím. A nebudeš se smát. Pane, kde to je, ta holka? Dcera N.C. Fordové. Její dcera? Máte svůj spis. Ten spis? Ten jsem si přečetl už před 3 měsíci v Moskvě. O ten spis nejde. Jde o něj. Chceme ho dostat živého. Okamžiku, kdy zradí svou vlast, tak už bude náš. Uznávaný politik a budoucí člen vlády bude náš. Hm? Tak na zdarově. No, na zdraví. Počkej tu. Simone, jsem tam má zboží, já to vím. Prosím. Zeptám se. Buď tu. Ahoj, Calvre. Zatkli, Vencese. Nevím proč. Má nějaký kšefty a tak... Teď sedí. Měl jste dát pozor. My jsme vám věřili. Já říkal, dávejte pozor. My nevíme proč. To je jedno. Bude mlčet. I kdyby jo,
Co by jim řekl? Neví nic o naší akci a o vás nemá ani tušení. Může je dovést k němu. A co má být? Byli by blíž k nám. To je pitomost. Myslíte, že vás prásknu? To nemyslíte vážně. Vždyť v tom vězím až po uši. Já jsem zabil N. A Sára? Kdo ji našel? Jo. Kde je ta holka? Čeká venku v autě. Jsme vám velice vděční, pane Calvary. Díky vám máme Sir Charlesa Milverna pevně v rukou. Bude teď spojkou ve vládě. Ale největší výhodou je, že o něm nikdo nic neví. Jenom Sára a ty. Pošlu sem lidi, ať tu uklidí. Je mrtv? Jistě, teď ještě zabijeme tu holku. K autu! Co tady hledala? Koku. Kokain. Našla něco? Ne, když odvedla práci, všechno jsem vyhodil. Když ho nenašla, musí ho hledat jinde. Kde? Ve městě nikoho nezná. Kam by asi šla? Ke Calverovi. Promluvil. A? Simon Calver. Prodává holky. Ale dělá i jiný zajímavý věci. Třeba láká kořist do pasti. Vydírá. Jo. Jdeme. Tak jsme tu. To auto stálo u Vences. Prohlídnout. Počkej. Můj bože, běž, běž! Profíci. Ten tlustý je Čerchov z KGB. Dobrý, běž. 51. Ruce vzhůru! Běž kolem!
Dobrý? Jo, ta holka. No, tak jen klid. Čerchov, kdy jsi dobrý chlap? Jo, tamhle leží ještě jeden dobrý chlap. Dojle, co je ti? Jak je ti, Dojle? Jsem na tom líp než vy. Kulka proletěla skrz. Sire Charles, si přišel pan Cowley. Ať jde dál, prosím. Pane Cowley, CI5, že? Co si přejete? Mám zde jednu listinu, kterou byste měl podepsat, sire Charlesi. A jakou listinu? To má být vtip? Pokud ano, pak je velmi špatný. Tak vám se nelíbí. Napsal jsem to sám. Co to znamená? To je, myslím, docela jasné. Ze zdravotních důvodů jste se rozhodl odejít do ústraní a navždycky. Cože? Čertu, o co vám jde? A, ďábel. Ano, je to ďáblovo dílo a koho jiného. Jistě jste viděl, že tento dokument podepsal pan premiér i předseda vaší vlastní strany. Váš odchod je definitivní. Přeji vám štěstí. Mrzí mě to. Ty berle by mohli udělat na holky dojem. Jo, vymysli si historku a trochu jí přikrášli. Řekni, že jsi skákal na lyžích nebo tak něco. No zkrátka, že jsi dělal něco moc nebezpečného. V českém znění dále hrál Klára Jandová, Miroslav Meduna, Václav Knop, Dana Černá, Petr Pelcer, Libor Terš a další. Překlad Lenka Pelcová, zvuk Petr Posolda, produkce Mirka Lichlá, dialogy Alena Sekerová. Režie Petr Pospíchal. Českou verzi pořadu Pro CET21 společnost s ručením omezeným vyrobila Česká produkční 2000 v roce 1999.